Vítejte v aukci městské radnice. Dobrý den, jmenuji se Josef Hruška a přišel jsem z daleké dály. A přišel jsem vám představit naše exponáty z různých zemí. A promiňte, tohle byla maličká chybička, ale nic se nestalo. Chybička se vloubil. Bloudina, že jo, jasně. Já už zase koukám jako idiot. Ale nevadí. Takže dneska máme na programu jeden z nejlepších unikátních deníků. Jestli pak si myslíte, že tento deník se dá někde jen tak koupit? Já myslím, ano pane, co myslíte? Já myslím, že to myslíte špatné, pane idiote, ale nevadí. I když se tak nemenete asi. Toto je deník Toma Riddla z Harryho Pottera. Víte, co to je? To je prostě kus Voldemortové duše. A když se do něj kouknete, jako teď, zářistí světlo a chce vás nahnout. Ale to na tom nic nemění. Toto je unikátní věc, to je vlastně... No mizí 30 centů! Ještě ne, pane, ale dostaneme se. Ono vás to vtáhne přímo do něj a vy se můžete dívat v HD kvalitě na Harryho Pottera i první díl, protože tam mu propíchnul to je prostě tu jeho duši. Takže my přejdeme. Promiňte, zase mi ty hlasivky serou. K tomu prodávání. Takže pan idiot a tady další paní. Kolik nabízí první člověk? Já nabízím $1. Já nabízím $3. Ne, počkat, pan už mi tady hodil dolar. To znamená, že uděláme dneska speciální výjimku. Dneska bude výjimka pod dohledem speciálních kamer, které jsou tu tajně umístěné. Ukažte se! Takže přemýšlejte a nechte si zvýšit víc než dolar. $3.5 $3.5? Ano. $4. A co takhle dva miliony eur? €3 miliony. Vy jste švorvoli. Ano. Takže chcete ty 2 miliony? Ano. 3 miliony. Ale on je švorc, neposlouchejte ho. Ale on mi tu dal už 1 euro. A co si myslíte, že 1 euro něco změní? A vy snad byste mi něco tady mohl dokázat, že máte nějaké peníze. No vidíte. Aha, jsem švorc, tak nic. No, takže prodám panovi Happy. Ale tak aspoň ukažte vy, jaké máte prachy. Já nebo tady? Ne, tady to. On má jedno euro, to neplatí. Ale já vám řeknu, co ještě má. On má velké ego a je to velký idiot. A to se cení. Takže, jako, jestli si myslíte, že jste tady nějaký král světa, že vám to říká nějaká kráva ze školy nebo tak, tak jako co s tím? Prostě on má velký, aby vy mi můžete pojít. Aby ta kráva neměla slámu na hlavě. To vám můžu říct, že se tomu vážně musel jsem se zasmát, protože nějaký krávy, co tam učí, to si myslí, že by si zobu ví, co ty mě nezajímají. Takže prodáno, pánovi tady, já se vyfotím. Potřeste si rukou, ať to pěkně zachytíme. Tak dobře, pane, běžte zpátky do křesla. No, takže my se dostáváme... Já se budím jako čet. No, tak my se dostáváme k další... Máme tu další exponát. 4 prsteny. Z pana Prstena. Potom od Kai Gotta, co naspíval kdysi, tak on si nechal ukovat nějaký ten hnusný prsten s diamantem. A akorát se mu to nějak nepodařilo, prostě on... Zvonky štěstí! Zvoní každém z nás. Ano, pane, máte pravdu, to je oni. A potom tu máme další, to je od Britney. Ta to nechtěla, protože to vyvolávalo strašné účinky ksichtem. Se ksichtem, jako prostě. Potom tu máme speciální prsten od pana souseda Dušana, od tvrdce Prča AV. Jo, je to rubín, který si on prostě nosil. A dotkl se to dokonce i legendárního hovna. Takže... I legendární Angelini. Ano, až moc se jí to dotýkalo, trošku i to ukaplo, ale to
Potom tu máme Gandalfovou moč, to je... A já chci Gandalfovou moč, já... dám za ní 50 dolarů! Ticho! Tohle všechno dohromady musíte koupit i s Gandalfovou močí. Dám za to 500 dolarů! Já vyvolám, dneska uděláme vrcholnou takovou změnu, že já řeknu cenu a kdo mi ji dá jako první, tohle stojí 3 500 000. Jo, to dám! Počkat, musím... Hele, pane, vy jste nějaký lubrikantní obchodník. On mi hodil, podívejte, takovej sajrej, co se dává na to, dokonce to je... O, fuj, to na mě vystříklo, je to bílý, fuj. Jako sledujte, já vám to klidně ukážu, ble, tady to kyplo, to je hnus. Ale dívejte, to je prostě prase, ten člověk, jako dívejte, mě to pokypalo. Fuj, tady se prase jedno, vy se nestydíte, pane, tady brozdávat jako takovou sračku. No, jako to tolik peněze. Tak si to vemte a sežerte si to. A já chci ty stínky a tu... Takže prodáno, pánovi. Děkuji. A neumažte se od něj. Já bych chtěl tu Gandalf moč. To není fér. No ta tam je v tom. To není fér. No tak jo, teď jsi konečně šťastný. Takže přicházíme k dalšímu exponátu. Je to vlastně egyptský náhrdelník od vlastně jedné známé královny Hatmepsu. Jo, vy určitě všichni znáte, ano, můžete se hlásit, ale teď prostě budete držet hubu. Jo, takže prostě on je velice vzácný, tudíž je to vlastně i artefakt a já jsem ho vlastně čorkl jedné vládě, ale proč to vlastně říkám, ale to nevadí, jako prostě je hledaný, jo, prostě říkám fakt, ale prostě je dobrý, je pěkný a vy ho můžete mít za neuvěřitelnou cenu, kterou teď právě řeknu. A ta cena zní pouhých 60 tisíc. Je někdo, kdo dá 60 tisíc za jeden. No, počkat, já vidím tam vzadu nějakého Rusa. Ano? Jo, Ruska, dávčeva, já bych rád dát 70 000. Dobré, prodáno 70 000 rublů. 70 000, 80 000, 80 000. Já vám dám za tu milost, vám dám 80 tisíc rublů. Dobře, pane, my všichni jsme velice rádi. A tudíž já jdu na další exponát. Takže já jsem přinesl special laptop. Vydržte. Vlastně, který poslouchejte a ticho. Ahoj, už se učím hrát. Je to speciální laptop, který dokáže... Vlastně je to nová inteligence, takže ona dokáže cokoliv a vy si musíte teďko všichni koupit, protože ono to je výborné i pro vaše děti, i pro vás, na to 500 giga, všechno to dokáže. Takže já to prodávám za 60 000 590 korun. 70 000! A vy, když si to koupíte, obdržíte tyto 100 000! A tento luxusní mobil Nokia, kde má vzadu ostrov nějaké oplavské jízdenky za 12 000!